CK Capro SRO. Cestovní kancelář, která se již 15 let specializuje na aktivní dovolenou, tedy zájezdy se cvičením, víkendové i týdenní, tuzemské i zahraniční, si vás dovoluje pozvat do klienty nejoblíbenějšího střediska Lanterna. Přijeďte si s námi aktivně odpočinout do krásného střediska. Na samém severu Chorvatska, na poloostrově Istrie, necelých 10 km od malebného městečka Poreč, se v lesoparku ukrývá sportovní rekreační středisko Lanterna. Lanterna je poloostrov, kde se nachází přes 4 kilometry krásných rozmanitých pláží, oceněných modrou vlajkou. Přímo pod apartmány jsou kamenná plata, oblásky, skalnaté laguny, na druhé straně poloostrova přibližně 500 metrů písečná pláž. V areálu se nachází sportoviště s tenisovými kurty, půjčovnou kol, skútrů i aut, potápěckým centrem, minigolfem, půjčovnou šlapadel, lodiček, skútrů či motorových člunů a dále je tu možnost jízdy na banánu a dalších adrenalinových vyžitích. Celý komplex se vyznačuje kvalitním sociálním vybavením s non-stop recepcí, lékařskou ambulancí, supermarketem, směnárnou. Dále je tu velké množství barů, snackbarů a restaurací a samozřejmě centrální diskotéka. Restaurace nabízejí možnost polopenze formou švédských stolů. V rámci pobytu vám cestovní kancelář nabízí několik zajímavých výletů do okolních měst a míst, jako třeba jsou Benátky, návštěva rybí restaurace Santa Marina, výlet do večerní Poreče nebo třeba celodenní výlet s obědem do Limského fjordu. Po celou dobu pobytu je tu pro vás delegátka, která vám pomůže s jakýmkoliv problémem.